Takže čau. Já jsem blázen v mikině. Spíš jsem se jmenoval Semínko.cz, ale už ne. A Poggyman je jakoby s námi, on si taky přejmenuje. Potom, takže a my hrajeme World of Tanks. Ale nové mise 3. A nejlepší to je asi to, nejlepší to je podle mě na telefonu. To je jedno, ne? Takže já si dám asi Churchleyho. Já fakt nevím. Já si dám Churchleyho. Takže jsem na prvním místě. Takže, když mi hraje televize, to, co natočíš, je to docela dobrý. A jsem jako první. Tady Churchley. Churchley je docela dobrý tank. A sorry za lagy, jo. No a teď si tady pořád křičíte děda, jo? To se taky má no, proč mě házlodem spuk nějaký spruh? Co máš velký dělo, ale to mě nezastaví, já mám takový hazdíka na mě, ty vole, který... Nevím. Takže a tady vidíme net T34 a už mě odhalují. A já to musím splnit, protože mě neuslyšíte. Házu. Ej, on má ten dobrý skin Crusader, to je házu. Crusader. Tady to je jedna hrávka. Mumpe vedle, dobrý. Wow, ty vole, no, zase vedle. To se tak začne. Lol, Low má rozbitý dělo. Tak se nemyslel. No to je jedno, headzer, to nic nedělá. Například asi ten Crusader zavil jednoho. No, ale ten na tom. A jo, to zabil, musíš sundat. Ten mladý který stavec, teď jste trefil to. To je většinový názor občanů, spoluobčanů, ale kolik je dneska? Jak? 38. Jmenujte druhánského účesu, který to trvala.
top je Vikáro, ale teďka je už těch čísel, tady pojďme se podívat, kolik trvá, kolik zde trvá, kolik jich je, 15, 170. Chudák Hedzer. A ty jasné, určitě jasné. Co tam napsat? A ten, kdo tady tu hru hraje, tak můžete říct, jak se tam jmenujete. Já se tam jmenuji Jirka Krejs 38. Jirka Krejs 38. Tak jsme prohráli. No ale to je jedno. To je jedno, že jsme prohráli. Jaký jsem čtvrtý. Já si dám asi tady to, s tím se mi líp daří. Já prostě nevím proč, ale nějak se mi s tím líp daří s tím VK30 01H. Ten náhodou dobrý gun. Tank to vám garantuju. Palebnou si prdel, ty vole, to normálně by porazilo i tu Čínu. Nějaký japonský tank, ty vole, číňanský, větnamský dokonce. Jako nějaký Kuromori Mare. To se tam jmenuje jeden a to je větnamský, ty vole, ten si vůbec nekoupejte. Takže. Ne. Já nechápu, proč ten tank je oblíbený. On má tady takhle někde slabinu. Cvič moc, já natáčím. Mami, já natáčím moc nechci. Mám ho vybitej, nahoře není Wi-Fi. To je jedno. Dohraju tady tu hru a už končím. Dáme si jenom 2 hry. A když budu mít čas, a budu mít nabitej, tak ještě asi zítra. To ještě to natočím. Lol, vidíte, vidíte ty debilní pásy, ty krásy, vidíte. Hedzer. Jako já ho nepropálím. A hlavně si dopustím. Teď to musím prohodit, tak to můžu dát klidně sám. Teď je to a hlavně si kupovat i granáty. Ty když to je dobrý, to je jakoby náhrada, jenomže ty granáty bouchnou. Ty ho zasáhneš a bum, to bouchne, ty vole. Bum, vedle. Nahodím nabíječ. Já se netrefím. Já jsem taky delino. Ty krásu za mě. Já nemůžu být prostě tankista. No, už zase vedle. Už zase. Hej, co to za hráči, nějaký hacker, ne? Bum! Zničené. Prostě to vy ho dáte prostě na jednu ránu. Ale teďka nepoužívám ty granáty. Oj, 325 HP, jak jsem mu dal. Jo, dík, ty mě schováváš. Dík. To nechce na slov. No. Krás, to si přehnal.
to nevystřelím, protože než to tam doletí, to už žádnou ty vody, to už bude 2 kiláky ode mě. Já, to bolelo. Ještě jeden zbývá. Jak běžně vidíte rány, kam vás trefili, jako by to je na tom blbý. To je jediná věc. Hele, tak si tu dáme jeden versus. Hej, nějaký Rusák. Dumí Rusky. Tak, teď mi to přečte. Mi to prosím vás napíšete do komentáře. Já umím jenom podpazuši, zapazuši. To je slovenský podpaží, podpazuši. Jo, já zkusím asi to. Já zkusím se zeptat Google, jestli bude se mnou natáčet. Jeden spácov je rozbitý, nemůžeme se ani hnout. Oni zabije. Pás je opravený, jedeme dál. LOL, SOS. Nemůžeme se ani Ty si hnout. dělá ze mě srandu, že mi... LOL, vyhráli jsme, LOL. Ty vody. Takže, lidi, jestli se vám tady to video líbilo, tak dejte like, jestli ne, tak nevím, tak dejte dislike. A do komentářů mi můžete napsat, co mám ještě natočit, takže